Уни, уступай. Волгер, ну... Не зіпій, чистота в ній. Йо, заштікай на ній. Йо, так, почекай. Ти кокот. Ти пічу, ти говори, то ми будемо максимально годину. Рикер, вас істіо суспекта, може нікто звати ЄМС. Куда? No, abych nepetla já tebe. Já bych si možná jako češ vystarovil. Tak jeď. Jeď. Ne! Pokračujeme se Ferdy. Viktor 10. To je 50 kolegů. Tým způsobem, že už to nebylo až taky fajnové, jak jsem si myslel. Zistil som, že je takzvaný akože panna, takže už som proste vedel, že s najväčšou prednosťou tam bude kričať, jak Viktorka, jo? Jak teraz. Počúvajte. Ja vám to ukážem. Jo? Viktor 12, teď jako King 10, 31 na město. Jo, tak ty brďo, hodně hezky. Hodně hezký triček tam dala přes tu kapotu. Fakt, jo? A večera? No tak večeři, jak mám, buď si dám třeba svačinu, někdy když si nedám svačinu, tak si dám večeři dřív a pak si dám třeba nějakou svačinu později, to je podle toho, jak jdu spát a jak mám to hlad, já jim tak intuitivně, ne, že jako to mám podle rozvrhu. A já jako žeru jak kočka, takže já toho moc nesežeru. Ok. Jako, to se bavíme jako většinou třeba i o jednom, dvou jídlech denně, takže. Ty piče, tak to by se mi... Ty seš fakt to si nemohl plát skôr. To piče, že na východ, když jsem... TUPEC! Ty jsi to... Ty jsi to povedal, ty dementia hlava, keď už jsem mohl za mnou na té križovatky, ty kokot. Co to meneš, ty piče, já jsem ti to řekl dávno předtím. Nepovedal se ani kokot, Volker. Ty piče, no ej, ty vole, já tě nemaj... Plesklu, ty piče, tě nemaj tady třísklu, ty pičo. Že já mám nervy, ale už dneska... Já fakt nevím. A to jsou taky prášky, že jo, nervy. Můžete to zaparkovat tam, v té druhé části, blíže ku stanici. Já... No čo to vás? Vyjete ten počítač tady. Počkejte, já vám to zaparkuju. Ježíš, tak... Já, no já mám nervy, ono já, prostě no, to vždycky šlo zaparkovat a pak to nešlo. Tam je to. Ale to je jedno, ono to vždycky chvíli jde a když to tak to nejde, prostě chápete? Já mám nervy jak bomba. Tady to nejde už vůbec, tady jsem byla. Zkuste mě tam. Počkejte, tady jsem to měla. No. Nervy jak bomba, ty vole. Skurvená kokotina! Přestaňte tleskat! Nebo co? Nebo vás zbiju. To ne já? Aha. To je takého obrovského, takého macka. Řekni dlouhý. No tak by se nemusel nic dobit. Ale jako chcel bych jako takýto stromek, jo? Ty jsi tomu sněholákovi urazil nos. Ne, on už on mal urazený, on ale prosím na zem. Tě. Promiň, to jsem nechtěla. Promiň. Počkej, koukej. Okay. Yeah. Pardon. Já nemůžu tady jde do Mirror Parku. Těžké jsou mě, šupíče. Ty jsi fakt koko, to jsi neudělal. To jsi neudělal. Moje zlato, to jsi se teda spojímal.